Čus lidi a vítám vás u novýho kouzla. Zase je ve čtvrtek, ale je to z důvodu, že jsem si objednal nějaký kouzla na magicstore.cz a ještě mi nedošly, trochu mimo plán, a proto jsem se rozhodl vám ukázat nějaký karetní triky a na to potřebuji tady Jokera. No. Proč Jokera? Protože Joker v pokru zastupuje určitou skupinu karet, takže to není jenom jedna karta, ale je třeba šestka srdcová. Dobře, potom tady mám ještě takový jináčí change. Mám trojku pikovou a změní se v šestku pikovou. Upřímně, changeů karetních je strašně moc a triky s kartama mám rád jenom takový, který nějak můžou zaujmout. Třeba tahle levitace. A nebo tohle mizení. Samozřejmě triků je víc.